Norby, díky, že jsi dneska přijel. A nevím, bylo to poprvé, co jsi hrál takhle na Boze S1 Pro Plus? No právě ne, jako já už jsem vlastně díky tobě, už jsem jako vlastně se s ním už, když jsi seznamoval vlastně i v domácí sféře, vlastně jak jsem dostal, víš, jako ten, co to je za systém, jaký domácí kino. Vlastně. Jo, jasně, lifestyle. Ale úplně poprvé, abych pravdu řekl, jsem se s ním setkal, když mě Petr, měl jsem možnost před Petrem Fingerem si zahrát. Měli jsme asi 4 společné koncerty. Peter Finger už tenkrát před 15 lety jako používal vlastně tenhle systém Velká bedna, Eše a Eše. No. Asi zřejmě to bylo, byl jsem z toho, ještě tenkrát jsem měl jako Rolanda, víš, jako to ze starého, tam takový bzučák jako z dovolení. A tenhle ten mu to hrál úplně jsem zase, tak Petrovi hrál hraje úplně všechno, že jo. Ale to bylo úplně můj jako první jako zážitek z Boze. A jsem si říkal, tak je to tak čistý, referenční, krásný zvuk, tak jsem byl jako z toho úplně jako mile překvapen. Pak jsem si půjčil jednou už na baterku, ten malinký. S1. Michal Schneider mi právě jako půjčil, někde jako na venkovní jako hraní jsem měl, tam jsem neměl možnost si elektriku jako zapojit a to jsem měl prostě tenkrát vlastně ten zážitek jako vychutnat a byl jsem z toho nadšenej. Tak. Máš nějaký radikální rozdíl proti té staré S1, nebo hrálo se ti na ní dobře? Řekl bych, že je ještě malinko barevnější. A líbí se mi na ní i to, že vlastně asi je tam líp vychytaný to, jestli je naklopená nebo nastojáka, protože to pořád drželo vlastně tu úroveň těch basů a podobně. Určitě bych u toho zmínil, co teda jsem nevěděl, ale bylo mi to tady řečený, že mikrofon je tam dělaná jakoby větší citlivost, což určitě ocení lidi, kteří zpívají. No a jako musím říct, že designově je samozřejmě zajímavější. Zavoblený model je lepší než jiný. No tak jako vypadá to tak jako sofistikovaně. Přijde ti, je to dobrý nápad mít možnost Belgrádského umělce? Rozhodně, protože já jsem statický muzikant, ale spousta těch muzikantů potřebuje pohyb a ten kabel, co si budeme povídat, tak ten se plete, že jo? Takže za mě určitě jako je to dobrý. Takže já jsem si vyzkoušel aspoň nový aparáty, který tady máte. A já jsem vždycky překvapený, když to slyším. A už bych neměl být, že jo? Už. No, tak jako je to jiná verze, že jo? Ty máš kterou? Já mám L1, to je 16 repráků, basové 3 vstupy. A dneska jsem si vyzkoušel nějaký, to je nějaký nový aparát, malej, snad na baterky, ne? S1 Pro Plus a je to vlastně druhá generace baterkovýho repráku aktivního, který vydrží 9 hodin. Neuvěřitelný, protože jak jsme to tam pustili, já jsem nejdřív používal tu L1 a pak s tím samým nastavením, protože to je další věc, která je skvělá na tom malém, že to má 3 vstupy. Jo, vlastně 2 mikrofony, já používám 2 mikrofony a linku na kytaru, takže to je přesně pro mě. A já ho nepotřebuju. První věc, která mě fascinovala, kterou jsem si samozřejmě načet, že to má těch 180 stupňů. Já jsem hrál AR, vlastně celou dobu jsem hrál na AR, Compact 60, což je skvělý kombo. Ale vlastně vždycky jsem to měl, tak nějak jsem si to musel nastavit, že jo, a teď odejdeš z toho 2 metry a už to není ono. A tohle to bylo poprvé, jako jsem slyšel, že to vlastně fouká všude z 80 stupňů. Tak to je jedna skvělá věc. A další skvělá věc je, že ti to jde do hlavy vlastně, víš, že se nastavíš, jak chceš. A poslední věc to, já jsem technický antitalent, přestože používám spoustu technologií, ale vůbec nechápu, jak to děláte, že to nevazbí.
Nebo vazby to, jako rozvazby, to jsou nějaký fáze nebo něco, ne, asi nějak je to rozházený. Ale rozvazbit tenhle ten aparát je teda opravdu, to musí člověk tomu, jako... V té tyči se říká cylindrický radiátor a vlastně máš tam buď 8, 16... Takže ti to i topí, jako to. Cylindrový... Až 24 těch repráků. A vlastně ta vazba se ti počítá vždycky na ty tři nejvyšší repráky. Takže vlastně ono to není tak náchylený jako běžný aparát. Prostě no. ten se stekuje vlastně na ten středobas, respektive na tu vejšku, která už tam je nějaká horna. Tady máš prostě hromadu malých drivů. Vnímáš nějaký rozdíl oproti tý starý a nový? Tak mně přijde, že já nevím, jak to úplně popsat, ale je hutnější, ten zvuk je prostě větší, je takový plnější, jo? To je jakože jeden z těch prvních věcí, jak to všiml. A pak mě baví to ovládání a mám rád ty displeje, prostě. No, já mám rád L16, jakože mě to vzadu baví, když to prostě můžu, jako, jak říct tak, že měl jsem to jako na čtyřech akcích, takže to teprve vychytávám, ty rozdíly. Mám doma samozřejmě i to starší a to novější, takže to pořád ještě jako vychytávám se vlastně. Zjišťuju, co je na ní vlastně to nové. Využíváš třeba ten transmitter na kytaru jako proto, abys nemusel mít dlouhý kabel nebo nějaký kabel? Tak já když hraju třeba i větší jako stage nebo tak a mám svůj zvuk, tak mám jako vysílačky a právě to se mi hodí, že když hraju tady nějakou menší akci s tou SJ-čkou, že tady je ta možnost, že si nemusím tahat prostě ten rak velký a že si tady vemu a to je to zabudované. Takže to je super. A teda ještě nevím, jak daleko s tím můžu jít, ale určitě vím, že 10 metrů, jo. Když máš tu starou SJ-čku, to starý pročko, drží ti pořád baterka nebo se třeba něco stalo a už to nevydrží tolik jako dřív? No tak ta baterka vlastně od začátku asi mi neměnil a mám ji, jako jestli, nechci kecat, ale myslím, že fakt od roku 2018, co znamená 5 let a ta kapacita té baterky je podle mě třeba z 80% ještě, což je prostě... Já mám stejnou zkušenost, jenom se právě snažím schavit s ostatníma muzikantama, protože prostě tak, že já to nepoužívám každý den a přece jako má starma. Tak jo, tak děkujeme moc. Já doufám, že se nevidíme nebo neslyšíme na poslední. Taky, díky moc. Díky. Ahoj. The second hand and winds. If you lost, you can look and you will find me. And time after time, if you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. Time after time, if you fall, I will catch you. I will be waiting.